Mladá žena, které se v loni neobvykle dařilo, zpěvačka Kateřina Marie Tichá je se mnou ve studiu, tak vás tady vítám, dobrý den. Krásný den. Já jsem zjistila, že máte notýsek a do něj si zapisujete slova, která vám připadají krásná. Ano, ten notýsek jsem měla, už ho nemám, už si to zapisuju elektronicky, abych sebou nemusela tahat ten notýsek na cestách. Takže to máte v mobilu? Mám to v telefonu. Že no. Když teď nastartujeme váš mobil, tak mi nějaká slova řeknete. Poslední slovo, které si pamatuju, které tam mám, je vlásenkář. Vlásenkář, to je krásné povolání, ale co z toho slova uděláte vy? Já z něj asi nic neudělám, mě jenom těší, jakou má v sobě hudbu to slovo, vlásenkář. To je strašně hezký. Takže se pravděpodobně objeví v nějakém textu Kateřiny Marie Tiché. Uvidíme, možná v nějaké básničce. Kde ta slova berete? Čtete básně? Tyjo, poslední dobou vlastně vůbec nečtu básně, ani poezii obecně. Nějak jsem si potřebovala asi vyčistit hlavu. Tak nějak kolem nich chodím většinou. Třeba vlásenkář jsem zrovna viděla na dveřích, když jsem byla v České televizi. Tak jsem šla okolo a zapsala jsem si to. To ovšem riskujete, že budete chodit také okolo blbých slov, protože to těch chodím. Je reklamní prostor plný. Ano, to chodím a o to víc si pak cením těch krásných. Kde ta slova? No, jak dlouho vlastně tenhle zvyk máte? Tyjo, já si myslím, že asi úplně od malička. Fakt? Že jsem si je jako nezapisovala, ale vždycky jsem v nich slyšela nějakou... Já bych asi to nejlíp popsala, aniž bych se snažila to udělat nějaký hezčí, než to je, ale asi bych to popsala jako nějakou hudbu v tom slově, nějaký nejenom rytmus toho slova, ale i to, jakým způsobem plyne, kam se pokládá ten důraz a tak. Některý písmenka jsou měkký, některý tvrdý, je to taková hezká hra. To si myslím, že jsem to vnímala od malička. Hmm. Kateřino, vy jste mladá, je vám 27? Mm-hmm. Někteří lidé si vás pamatují s Jelenem, jako to je ta zpěvačka od Jelena. Mm-hmm. Vy jste se postavila na vlastní nohy, před vlastní publikum. Jaké to je? Vy jste taková, já vás vnímám jako trošku člověka, který je možná spíš introvertní a možná trochu stydlivý, když najednou má člověk poprvé zaspívat něco svého a je tam skoro sám. No, na začátku to bylo hodně těžký, protože... Já bych tam nešla třeba. No, já si myslím, že jsem jako povahou spíš introvertní, ale ta stydlivost si myslím, že zmizela s nějakým zvykem, zkušeností a sebevědomím, který jsem si tak nějak vybudovala za tu poslední dobu i jako díky kapele a velmi tvrdý vnitřní práci, musím říct. Takže na začátku to bylo těžký, teď už to tak těžký není. Mm. Kateřina Marie Tichá, dnes host Radiožurnálu, Divoká s Davidem Stypkou, a krásná písnička, asi krásné přátelství, ne? Bylo. Řekněte něco o něm. No, David mi hodně změnil život, protože od té doby, co jsme se potkali někdy před, tyjo, já nevím, už to může být třeba 6-7 let, něco takového, tak jsem začala tak nějak vnímat to, že ta hudba se dá dělat i v českém jazyce trošku jinak. A jasně, je kolem spousta interpretů, od kterých jsem si to mohla dozvědět dřív, ale nedozvěděla. A byl to David, který mi tu muziku přinesl tady v té podobě a od kterého jsem se potom vlastně učila hodně věcí. Byl to i David, který vás třeba malinko posunul k tomu, že jste už byla sebevědomější a mohla se postavit sama za sebe na to pódium? Myslím si, že se o to velmi snažil, ale tehdy by k tomu nestačila žádná síla světa. Já jsem si k tomu musela dojít sama. No a vy jste mi pořád neprozradila, jak překonám takový ten pocit, já tam nejdu. Jo, že prostě první, tam jdete. První koncert je prostě prodán. Aha. Já jsem tady Kateřina Marie Tichá sama za sebe a teď tam jdu a jsem přesvědčena o tom, že ty moje písničky jsou dobré, ale bojím se. Já to poslední dobou dělám tak, že, a teď to bude znít asi zvláštně, ale já si vždycky před tím koncertem říkám, že je to jedno. Mhm. Já no, si, to je jedno. No, no právě.
Akorát záleží na tom, jestli tomu věříte nebo ne. Takže já si pokaždý před tím, když bych měla začít být nervózní, když je to něco, na čem třeba hodně záleží lidem kolem mě, nebo na čem by mě mělo hodně záležet, protože je to oficiálně vlastně jako velká věc, tak začnu pocitovat nějakou jako nervozitu hlubokou, tak si sednu, hezky se vydýchám a řeknu si a uvědomím si hlavně, nejenom řeknu, protože říct si to samozřejmě nestačí, snažím se hluboce si uvědomit, že je to jedno a že si to můžu užít a že to může být krásný a že se to může lidem líbit a že si můžeme vzájemně užít tu společnou chvíli, ale že na tom vlastně jako nezáleží, no? Že to, že je to prostě hra, zábava a tak. A tohle, Kateřino, taky součástí té tvrdé vnitřní práce, ano, o které jste mluvila? Ano, rozhodně. A co je ještě součástí té práce, aby člověk vlastně mohl jít prezentovat svoji hudbu, svoje písničky? No, já si myslím, že asi pro mě, já si myslím, že je to pro každého něco jiného, protože nebo i z těch muzikantů kolem a umělců kolem, se kterými se potkávám, tak každý má tu motivaci trošičku jinačí podle toho, jak vyrůstal, co má rád, co rád dělá, co mu vlastně ta muzika dává, co si z ní sám bere. No a pro mě to je asi vědět, proč to dělám. A já nevím, pro mě je to celý asi škola obrovská toho být jako v přítomnosti a opravdu si uvědomovat, že všechno, co existuje, je jenom teď tady v tu chvíli. A na tom pódiu je to hrozně snadný to tak mít, protože tam, když začnete přemýšlet a začnete řešit, co se stalo včera a co bude zítra a co bude za 5 minut a co musíte říct v další písničce, tak vás to úplně vyhodí ze soustředění, z konceptu, ze všeho a vy se tam přesně začnete klepat, začnete být nervózní. Takže ta přítomnost, no. Hlavně vám to asi lidi přestanou věřit. No samozřejmě. No. A nebo třeba ne, protože jsou lidi, kteří to umí zahrát tak, že jim to věří každý. Mm-hmm. Ale já bych to asi tak nemohla dělat, protože by mě to nebavilo. Říká Kateřina Marie Tichá. Dívám se na vaše ruce. Kromě toho, že jsou krásné, tak na nich není ten snubní prstýnek. Není. Takový ten, co jste si koupila někde na trhu. Ano. Ten jste si koupila proč? To bylo snad v Gruzii, si myslím. Ten jsem si koupila proto, abych měla výmluvu pro pány, co mě zvali na svoje vinice a na procházky a na večeře a tak. Tak a nabízeli sňatek, předpokládám, rovnou. Ano, velmi často. takže jsem nosila, no. Nosila jsem snubní prstýnek a říkala jsem, že mám doma v Praze budoucího manžela, protože když jsem řekla přítele, tak říkali, Praha, to je daleko, můžeš mít jednoho v Praze a jednoho v Gruzii, to je v pohodě. Když cestuju, přepíná mi mozek do angličtiny nebo do ruštiny. To je moc zajímavé, to znamená, vy musíte strašně dobře, to jste řekla, umět tyhle jazyky, protože normálně v nich člověk nepřemýšlí. No, já se spíš snažím se nějak jako v těch jazycích zabydlet. V té angličtině, tam si myslím, že je to už v pohodě. Ta ruština to už je takový, já jsem ji měla ve škole a vlastně od vysoký jsem už jenom samouk, takže... Ale je to prostě zvláštní, mně přestane fungovat čeština, naskočí mi ta angličtina a ruština, které nejsou úplně stoprocentní, takže občas si připadám trošku jako lobotom na té cestě, ale zatím to vždycky nějak vyšlo. A ukulele sebou vozíte? Vozila jsem, teď už ho moc nevozím, ale na každé cestě na asi prvních 5 nebo 6 bylo se mnou. Potom mě začalo omezovat ve své velikosti, když je malinké a potřebovala jsem sebou spíš stan nebo spacák a nemohla už jsem nést ukulele. Já mám ukulele taky. Jak se vyndavají ponožky z ukulele? Blbě. Protože vy jste v nějakém rozhovoru řekla, že se tam dají dát ponožky. Jo. A já jsem to teda ani neskoušela, protože mám to svoje ukulele příliš ráda. Tak to moje, jak je cestovní, tak ono je celé takové obouchané, omlácené a vlastně mi ani nevadí do něj nacpat ty ponožky. To bylo vlastně přesně v době, kdy se ještě to se mnou vešlo do letadla, tak jsem se snažila to místo ušetřit aspoň tak. A komu všemu jste na to ukulele hrála, abyste prolomila ledy?
Tyjo, na té cestě to ani nespočítám. No ale kolikrát. Dejte mi pár obrázků. No třeba, třeba jsem hrála první noc, co jsem byla v Palestině u takové hostitelské rodiny tam a nikdo z nich nemluvil anglicky. Tak jsem jim hrála písničky. Oni znali ty melodie, neznali ty texty, anglicky samozřejmě. Česky to už jsem si vůbec netroufla, ale zblížilo nás to, no. Mm-hmm. A jste mohla mít ale svatbu v Ramaláhu, že jo? Málem, no. No. Je to tak. Chcete slyšet? No samozřejmě. Chcete slyšet tu historku? Já si myslím, že naši posluchači si ji zaslouží slyšet už proto, že ta cesta byla taková, no, být vaše maminka, asi bych se trochu bála. No, naši se báli tehdy velmi. To ještě byla první z těch cest, co byla takhle vlastně jako do neúplně běžně cestovatelské oblasti. No, já jsem jednoduše přijela do Ramaláhu. Nejprve jsem vůbec nevěděla, kde budu spát. Taxikář dostal můj telefon, protože můj hostitel nemluvil anglicky, takže taxikář mě vezl, povídal si s mým hostitelem v řeči, které jsem nerozuměla a vezl mě pryč z toho Ramaláhu. Ano, to bylo ještě totiž pryč z Ramaláhu a to já jsem nevěděla. Tak jsem si říkala, výborně, tak teď mě odveze někam, vůbec nevím kam a už jsem si plánovala, jak budu vyskakovat z auta nebo co, co se bude dít. Tam vás prodají. No, přesně tak. No a když jsem tam přijela, tak, tak on mě nechal vlastně ten hostitel tam sedět v takovém salonku, ve kterém seděli další dva postarší pánové s ním, šejkové v těch kloboučkách a dlouhých robách. No a povídali si a tak na mě koukali každou chvilku. Já jsem jim samozřejmě nerozuměla ani slovo. A tak jsem se zeptala Mohameda, toho hostitele, který uměl malinko anglicky, jestli, jako o čem si povídají, jestli se baví o mně. A on říká o svatbě, o svatbě. Tak říkám, co? A on, v pohodě, povídáme si o svatbě. A pak mě tam nechal další půl hodinu sedět a dívat se na ně, jak si povídají o svatbě, no. Protože to byli muži, že? To je ještě zázrak, že jste tam sedět mohla. No, a ano. A jste si myslela, že vás prostě ožení druhý den, vyvdají. No, napadlo mě to, protože on mi pak říká, no, že zítra jedeme na tu svatbu. A nic víc mi k tomu neřekl, protože ani moc nemohl, protože nemluvil moc anglicky. Takže já jsem tam tu jako hodinku a půl jsem tam seděla a přemítala jsem o tom, který z nich bude ten můj budoucí manžel a co budu do háje dělat. A ta noc potom, před tím odjezdem na tu svatbu, taky jsem toho moc nenaspala, musím říct. A jaká byla ta svatba nakonec? No, byla nádherná. On mě vzal do vlastně hluboko do beduínské pouště, do Negevské pouště, do vesnice, kam normálně se turisti nedostanou, protože on pracoval předtím na ministerstvu a měl na starost vlastně styk s beduíny, co nechtějí do civilizace. A strávili jsme 2 nebo 3 dny v té beduínské poušti, na té obrovské beduínské svatbě, kam se sjeli všechny ty rodiny z toho kmenu. To bylo neuvěřitelné. Jezdíte sama? Mm-hmm. Potřebujete si odpočinout? Nebo potřebujete nabrat bez toho, aniž byste musela s někým sdílet, nebo aby do vás někdo hučel? Já jsem začala jezdit sama, protože jsem strašně toužila po svobodě. Já jsem to cestování brala jako cestu ke svobodě. Jak se cítit svobodná, jak tu svobodu najít. Mm-hmm. Tak to pro mě bylo dřív. A teď? Teď už ne. Teď se něco obrovského jako ve mně změnilo, zlomilo za posledních pár měsíců a došlo mi, a bude to znít jako úplně hrozný klišé, ale člověk to ví celý život vlastně, nebo tak nějak čte to, vnímá to, ale pak, když si to hluboce prožije, tak je to strašně jiný, že ta svoboda se prostě venku najít nedá, no. Už jí máte? No já už jste tam? To já vůbec nechci říkat, protože to člověk nikdy neví a vždycky, když se ty věci snažím pojmenovat, tak ve chvíli, kdy je pojmenuju, tak přestanou být pravda, takže vůbec si netroufám říct, jak na tom teď jsem, jenom jsem hluboce přesvědčená, hluboce vím to, že všechna moje svoboda se nedá najít nikde na světě, jenom prostě tady ve mně. No. Poslyšte, a to zakončené studium sociologie a sociální antropologie, mm-hmm. což byla vaše vysoká škola, je vám k něčemu na těch cestách? Já si myslím, že mi to spíš dalo tehdy větší rozhled.
větší toleranci, větší otevřenost vůči lidem, protože jsem se obloukem vyhnula, myslím, mnoha předsudkům a mnoha nějakým konceptům, které bych třeba měla, kdybych to nestudovala. Máte ještě svoje zaměstnání v registru REMUS? Jsem tam tak jako jedním prstíčkem, se tam ještě držím. Já právě směřuju k tomu, kdy vlastně Kateřina Marie Tichá přestoupí na plnou profesionální dráhu zpěvačky a muzikantky. Jako teď se to vlastně děje. Já si nemyslím, že budu jako někdy v životě jenom zpěvačka a muzikantka, protože mě baví strašně moc věcí tady na světě. Ale teď se děje to, že se tak pomalinkou vzdávám té práce v té kanceláři a hledám kudy dál. Co je zajímavého na práci s pacienty s roztroušenou sklerózou? Já jsem nepracovala přímo s nimi, já jsem pracovala vlastně v části registru REMUS, který... Takže sociologie? No vlastně jo, vlastně výzkum, no, sociologický. A čísla a tabulky a takže komunikace. Takže jako nic zajímavého? No ne, to je hrozně zajímavý, protože jako, ale každá práce s lidmi je zajímavá. Člověk se naučí hrozně moc věcí a zjistí, že jsou kolem něj světy a bubliny, kterých se v životě ani nedotknul a kterým vůbec nerozumí. Takže i to bylo určitě zajímavý pro mě. Ještě budu citovat z jednoho rozhovoru. Zkusila jsem dělat v běžnější práci, třeba v bance, a vydržela jsem maximálně jeden den. To bylo hrozný. Můžete mi popsat jeden den vaší práce v bance? To bylo hrozný, já jsem přišla a to nebyla ani banka, to byla nějaká pojišťovna nebo něco takového. A já jsem ráno přišla a jedna známá, která mě tam tak jako to vlastně chtěla zaměstnat, tak mě tam posadila k tomu stolu, řekla mi, tady se dělá tohle, tady máš tady tu tabulku, tady ty papíry, tady vyplňuješ tyhle čísla, tady to budeš dělat 2-3 hodinky, tohle to další 2, tohle to 5. Já jsem tam seděla. A připadala jsem si úplně jako, že je všechno špatně, že to prostě nemůžu dělat. A tak jsem to teda jako celý den jsem tam to odpracovala. A pak si pamatuju, že jsem šla domů a brečela jsem a volala jsem kamarádovi, jestli neví o nějaký práci někde venku, klidně v lese nebo na poli, nebo že je mi to jedno, ale že tohle to nemůžu dělat, že mě to, že na to nejsem prostě já, na to nejsem stvořena. Chápu, že někteří lidi to milujou, ale pro mě, nebo jsou v tom dobří, ale já ne. A naštěstí jsem to pochopila strašně rychle. Vrátíme se zpátky k tomu, že si písničky sama píšete. Vrátíme se možná zpátky do Palestiny. A já budu citovat, víš, v mém světě tohle se neříká a tak si lítám od nikud do nikam, jen si hlídám, jaké nesu na zádech závaží. To je Paříž? Ano. A to je David Stipka? Ano. To je jediná část textu z celé mojí desky, kterou jsem nenapsala já, kterou napsal David. Tak a já jsem ale hledala úplně jiný text. A to je text, který teď, já jsem si to tady dala do svých poznámek a ono to tak krásně všechno mizí. Jo, tady. Někdy se stává, že najednou prozradíš, kdo vlastně jsi a tvá těžká hlava se může na chvíli vznášet z nebesy. Vítr. Ano. A vítr vznikl v té Palestině. Ano. Takže vy si ty texty hodně, nebo ne hodně, ale dost je tvoříte v nějakou chvíli pod nějakým dojmem. Ono je to tak, že já jsem ten vítr napsala vlastně až když jsem se z té Palestiny vrátila, protože většinou v tu chvíli, kdy se mi ta věc, ta emoce nebo ta situace děje, tak já nejsem schopná ji sformovat do těch slov, ale nechám si v sobě ten pocit a on potom dřív nebo později vyplave a když se mi ho povede dát do té krabičky, té písně, tak je to super. Ale nepovede se to úplně vždycky. No a když přijde někdo jiný a do té krabičky vám vloží svoji větu, tak to musí být velká vzácnost, ne? Protože nebývá člověk kompatibilní s ostatními tvůrci. Vůbec. A vracím se zpátky k Paříži a k Davidovi Stipkovi. Ano, to mě Davidovo psaní bylo tak hrozně blízký a vlastně jsem se od něj i tolik učila, že on byl vlastně jediný člověk, co jsem se nebála ho do toho světa těch svých písní pustit. No, vám vyšla i básnická sbírka.
Já jsem měla to štěstí, že jsem narazila na Bílý vigvam v Ostravě, které vlastně na vydavatelství vám tuhle básnickou sbírku Ostrov, co chutná jako pomeranče, vydalo. Oni dělají i autorská čtení. A tam se nebojíte lidi pustit do své poezie? Postavit se před lidi a něco jim zadeklamovat? Vůbec vlastně. No, tím, že to je zase ta přítomnost pro mě, jak se jako snažím být tak, jak zrovna jsem, tak mi nevadí, že to lidi vidí. No, to jsem já, tak ber nebo nech být takzvaně. Když říkáte, jak jsem taková, jaká jsem, tak tady seděla spousta lidí, kteří mi říkali, já jsem takový, jaký jsem a tak dále, ale všichni máme nějakou personu. No určitě. A někdo má vydavatele, někdo má hudební vydavatelství, někdo už tak nějak tuší, že se to od něj čeká a tak dále. Jak vy bojujete se svojí personou a se zbližováním Kateřiny Marie Tiché s tím, co to doopravdy je? To jsme se zase vrátili okruhem k té tvrdé vnitřní práci. snažím se to balancovat a nebrat to moc vážně, no. Nebrat tu svoji osobnost moc vážně, nezakládat na ní, na Kateřině Marii Tichý, nezakládat na ní svoje štěstí, no, a svůj klid a svoji svobodu. To je všecko pro mě propojené. No ale když máte hudebního vydavatele, teď stojíte na tom pódiu, teď někteří čekají, že přijde ten hvězdný prach, který se jim podepíše a tak dále. A tak jak se pracuje tady s tou částí? Říkáte si, není to skutečné. Říkám, jak to si, máte? Teď poslední dobou si říkám, že jsou to všecko jenom kulisy. A že jediné, co můžu udělat, je to nejlepší v tu chvíli, co dokážu. A že mi nikdo nemůže říct ani popel, když udělám to nejvíc, co v tu chvíli dovedu. Když se vrátíme ještě k básničkám, tak vás tipuju na Ortena, na Skácela, spíš než na Krchovského, Bukovského a jiné autory, co máte ráda. No, začala jsem Ortenem, pokračovala jsem Skácelem. A skončila jste? No, ještě jste neskončila. Ještě jsem neskončila. Teď teda opravdu moc té poezie nečtu, ale jo, začala jsem tady tou vlastně klasikou. Ale mám ráda i vlastně i toho Krchovského si přečtu. A nebo třeba můj kamarád Petr Soukup taky píše básničky podobné spíš tomu druhému ranku. A je to jiný a je to přesně, má jako jiný důvody k tomu, proč tu poezii píše, ale je to taky fajn. Jak se vám potom daří vlastně tu poezii proměnit v hudbu? Já jsem pochopila, že máte ještě kamarádku, Kateřinu, která vám s tím dost pomáhá. Jak zdatná jste muzikantka? A píšeme písničky nebo hudbu, píšeme často s Terezou Balonovou, to je taky zpěvačka a kytaristka výjimečná. Myslím si, že jsem o dost lepší textařka než kytaristka a pianistka. Takže jsem strašně ráda, když se objeví někdo, s kým můžu, kdo mi může pomoct s tím tvořením té muziky. Ale učím se. Koupila jsem si nové piano, jsem teď na kurzu a snažím se se osamostatnit. Chodíte do hodin klavíru? No online. Online hodiny klavíru. A funguje to? No, ono to funguje ve chvíli, kdy člověk každý den cvičí, že? Takže když zrovna nejsem celý víkend na koncertech a zvládnu cvičit, tak je to super. Že bychom byli zpátky u té tvrdé vnitřní práce. Je to tak. Ještě by mě zajímalo, vrátím se k tomu, k té personě, co byste tak jako měla být a k tomu, co doopravdy jste. Vám musí být v tom showbiznesu zvláštně, když máte už v 27 letech tohle vnímání světa. Co vidíte? A nebuďte diplomat. Ježíš Maria. No, jak jsem říkala úplně na začátku, já prostě mám pocit, že je to všechno jenom prostě hráno. A teď se tak jako učím tu horu hrát, aniž bych na ní byla nějak jako závislá. Což zní hrozně super vyřešeně, vznešeně, ale vůbec to tak není samozřejmě, je to strašně těžký pro mě, ale snažím se to najít, no, jak být zároveň si to užít vlastně, tu hru, a zároveň do ní nespadnout a nebrat jí jako smysl života.
To je ovšem zásadní. To samozřejmě úplně svádí moderátora k tomu, aby se ptal na smysl života. Ne, ale, to jsem přesně viděla. Ale já vám to neudělám. Já vám to neudělám. Děkuju prostě, strašně jako, moc. To se nestane. Spíš mi řekněte, jaké vás čeká léto. Asi pracovní. Velmi koncertní, za což jsem strašně ráda po těch všech nekoncertních létech posledních. I když teda pozor, i ty nekoncertní léta, to první pokoronové nekoncertní léto bylo úplně nádherné, protože jsem ho strávila v lese, ve vodě a s malou ségrou a s rodinou, což se mi nepovedlo poslední celý roky být v létě jako se svýma blízkýma a v přírodě. No, ale teď to léto bude velmi koncertní i s Benjis, i ještě vlastně s Jelenem. Takže vy jste zpěvačka u obou dvou kapel ještě pořád. Zatím ano, je to tak. A Benjis už jsou vlastně v úvozovkách trochu vaše kapela. Kateřina, Marie Tichá a Benjis. Už jsou úplně moje kapela. A koukejte, tady je mám tak vytetované všechny. Pardon, Kateřina Marie ukázala pravé předloktí a na nich jsou 2, 4, 6 panáčků. Je to ne tak. Jedna holka, to jste vy. To jsem já. Taková úplně jednoduchá. Vidíte, u vás bych zrovna tetování nečekala. Mám jich asi 5 nebo 6. Jo, co s tím budete za 20 let dělat? Budu to tam pořád mít? Budu se na to dívat? Mám tady otázky. Čteme o vás v mediálně prezentovaném časopise, že pocházíte z Vlašimi, píše Vít. Jaký je váš vztah k tomuto městu? Jezdíte tam ještě? Měla jsem tam před 14 dny nebo 10 úplně první koncert v životě s Benjis. Takže jezdím tam, takže mám tam rodinu. Mám tam rodinu. Další otázka se týká toho, jestli vás někdy někdo v rámci showbiznisu do něčeho nutil a odolala jste, píše Judita. Tyjo, já jsem měla asi kliku na lidi kolem sebe, tak samozřejmě mi nabízeli různé cesty, názory, jak bych co měla dělat a tak. A když je člověku 17, 18 až 20, nevím kolik, tak občas se vydá cestou, kterou tak nějak tuší, že by neměla, ale nechá se vlastně jako tam navést. Ale nic hroznýho jsem asi v tomhle nezažila. Takže nemáte nic, za co byste se styděla a říkala jste, tak jsem se teda neměla chodit, tohle jsem neměla dělat. To asi nemám. Kateřina Marie Tichá, zpěvačka, byla dneska hostem Radiožurnálu. Tak děkuju za váš čas. Já moc děkuju za pozvání. Přeju, ať se vydaří nejenom léto, ať vzniknou třeba ještě nějaké nové krásné texty a možná už jich pár na tu novou desku máte, ne? Asi tak 3 tam budou už, no. Tak fajn, tak děkuju a ještě jednou, ať se vám daří. Krásný den.